Dobrý den, přátelé, Thomas Alva Edison je vynálezce a podnikatel, který dokázal zdokonalit žárovku a také si ji patentoval v roce 1879. Doufáme, že se vám tohle video bude líbit. Zde je několik faktů o jeho životě a rodině. Edison se narodil 11. února 1847 v Milanu v americkém státě Ohio. Jeho rodiče byli Samuel Ogden Edison Jr. a Nancy Matthews Elliott. Měl tři sourozence, staršího bratra Williama, starší sestru Marion a mladšího bratra Harveyho. Edison neměl formální vzdělání, zvláště kvůli tomu, že měl potíže se sluchem a sluchovou vadu od dětství. Naučil se číst a psát od své matky a později se učil samostudiem. Edison byl dvakrát ženatý. Jeho první manželkou byla Mary Stilwell, s níž měl dva syny, Thomase Alvu Edisona juniora a Williama Leslieho Edisona. Po smrti Mary se oženil s Mina Millerovou, se kterou měl tři děti, Madeleine, Charlesa a Theodora. Edison byl vynálezce a podnikatel s mnoha patenty na různé vynálezy. Vynalezl také fonograf, kinematograf a mnoho dalších zařízení. Na jeho jméno je vedeno 2332 patentů, další tisíce jich registrovaly jeho firmy. Mezi nejznámější Edisonovy vynálezy patří fonograf, předchůdce gramofonu a mylně je k ním počítána i žárovka, kterou ovšem pouze zdokonalil a nechal si patentovat. Thomas Edison umírá 18. října 1931 ve West Orange, New Jersey a v den jeho pohřbu 21. října 1931 byly na Edisonovu počest v USA zasnuty všechny žárovky. Thomas Edison byl jedním z nejvýznamnějších vynálezců v historii a jeho práce měla hluboký vliv na technologii a průmysl, stejně jako na každodenní život lidí po celém světě. Vynález žárovky měl ohromný historický dopad na svět a spustil revoluci v osvětlení a technologii. Zde je podrobnější popis historie a dopadu tohoto vynálezu. V roce 1879 vytvořil Thomas Edison první prakticky použitelnou žárovku, která byla schopná dlouhodobě a spolehlivě svítit. Před vynálezem žárovky bylo osvětlení domácností závislé na petrolejových lampách, svíčkách a plynojemkách. Tyto zdroje osvětlení byly často nebezpečné a méně efektivní. Žárovka umožnila elektrifikaci osvětlení v domácnostech a průmyslu. To znamenalo, že města mohla být osvětlována elektrickým světlem, což výrazně zlepšilo bezpečnost, pohodlí a efektivitu. Elektrické osvětlení přispělo k růstu průmyslu tím, že umožnilo provozování továren a provozů ve dne i v noci, což zvýšilo výrobu a ekonomický růst. Elektrické osvětlení také přineslo revoluci ve veřejném osvětlení. Světelné stožáry, pouliční lampy a neonové reklamy se staly běžnými v městech po celém světě. V průběhu času došlo ke stále většímu technologickému vývoji žárovek. Například halogenové žárovky a kompaktní zářivky byly vylepšenými verzemi klasických žárovek, které nabízely vyšší svítivost a delší životnost. V posledních desetiletích byla klasická žárovka postupně nahrazována energeticky efektivnějšími alternativami, jako jsou kompaktní zářivky a zejména LED žárovky. To přispělo k úsporám energie a snížení ekologického otisku. Moderní žárovky, zejména LED žárovky, mají významně nižší spotřebu energie a delší životnost, což snižuje množství odpadu a šetří zdroje. Celkově lze říci, že vynález žárovky odstartoval technologickou revoluci v osvětlení a měl široký společenský, hospodářský a environmentální dopad na celý svět. Odstranil temnotu a přinesl světlo do životů lidí, což má stále trvalý vliv na každodenní život a společnost. Dodnes existuje několik různých typů žárovek, i když se v mnoha částech světa stále více přechází na energeticky efektivnější a trvanlivější alternativy. Čím doma svítíte vy a čemu dáváte přednost? Napište nám to do komentáře, co si o tom myslíte a děkujeme za váš čas.